Pane Frtělo, jak bylo důležitý vítězství takhle v prvním zápase sezony, vlastně dá se říct? Každý vítězství je důležitý. My jsme v přípravě vlastně neinkasovali ještě branku, ale dneska to bylo typicky pohárový utkání, kdy jsme v prvních 15 minutách nedali 3 tutovky a pak ta půle domácí dvakrát taky zahrozili, ale věřili jsme, byli jsme přesvědčeni, že je kondičně uštveme a ten vstup do druhého půli vlastně rozhodl celý to utkání. Byli jsme přesvědčeni, že je kondičně uštveme i po tom těžkým soustředění, že kdy vlastně kluci možná malinko byli unavený, ne? Víš, já vím, že unavu to slovo nemáte moc rád. Ne, tak věřím, že se stává to slovo unava jejich přítelem, ale my jsme to soustředění pojali opravdu herně, to, že jsme 2 dny trošku víc potrénovali, neznamená, že jsme se tam šli zničit, to vůbec ne. Na druhou stranu před utkáním byl těžký slejvák a možná to mělo i částečný vliv na tu hru, protože opravdu stála voda, ale kluci si s tím poradili, takže je to vítězství důležitý. Nemluvě o tom, že jsme dali 6 gólů a už těch 30 minut bylo velice, velice dobrých. Trefili se útočníci, Váša 3x, Dvořka 2x. Jak je tohle pro ně důležitý jako z pohledu nějakého sebevědomí na začátku sezony? Tak od toho jsou tady. Od toho jsou tady, aby zvýšili naši produktivitu, ale jsem rád, že i další hráči se prosadili, protože to, co jsem už naznačoval před utkáním, není vůbec jednoduchý teďka, hlavně co se týče ofenzivy, tu sestavu složit a bude pro každého proto sebevědomí důležité, aby ty branky jsme dávali, samozřejmě. Se zraněním odstoupil Honza Záviška, jak to vypadá, je to vážný, není to vážný? Myslím si, že by to mělo být vážný podklouz a nechtěli jsme, aby už náhodou ještě se nestalo něco horšího.